Vítam vás pri novom videu Motocykel.sk a dnes som si pozval prvého zahraničného hostia, teda zahraničného, prišiel až z Českej republiky. No a je to host, ktorý má prechodenú celú Európu na motorke, ale najmä Alpy, o ktorých napísal niekoľko kníh. Takže vítam ťa u nás v štúdiu, Petr Frič. Taky ďakujem za pozvání, přeju všem krásny deň. Ty ako správny motorkár si dnes prišiel aj na motorke. A nie také hociaké, nedošiel si na aute, že teda motorka by bola na vozíku, ale počasne nám praje, treba povedať, že sme sa dohadovali celkom dlho, až sme sa stretli. A začneme asi tým, že koľko máš nabehané na motorke, alebo odkedy jazdíš, aká je tvoja motocyklová história? Ja som to tak ako odhadem počítal cestou sem, tak je to niekde mezi 250 až 300 tisíci kilometry. Slušné. To celkem jde. To si myslím, že už jsou nějaké zkušenosti, jako který jsem získal. A já jsem vlastně začínal jako většina mladých kluků, že jo, někde v těch 18 letech. Jezdil jsem asi do 20, pak jsem motorku rozbil, neměl jsem peníze na to, abych ji opravil. Tak jsem to rozprodal kamarádům na náhradní díly. A potom jsem měl 25 let pauzu, protože prostě byly jiné starosti, rodina, že jo, práce, nějaká kariéra a tak dál. A vlastně jsem se na motorku vrátil v 45 letech, což už je pěkná doba. A moje dcera, nejstarší, říká, že to byla krize středního věku. Já říkám naopak, že abych předešel krizi středního věku, tak jsem začal jezdit na motorce. To je pěkně povedané, to je pěkné. Jo, a mě bylo jasný, že nebudu jezdit na žádný srazy, že nebudu jezdit prostě jenom tak jako do kavárny někam se předvádět, že mám motorku, že chci cestovat. Ale zase ono to cestování, že to je takový relativní pojem, já za cestovatele považuji lidi, jako je Igor Brezovar v Čechách nebo Jarda Šíma, který mají projetou Afriku, byli prostě v Ázii, daleko v Americe. To jsou skuteční cestovatele. Já jsem vždycky o sobě, když mě někdo řekl jako cestovatel Petr Frič, tak jsem říkal, ne, já jsem takový trajdal. Okolo komína. Jo, to úplně ne, ale já jako... Dejme tomu v rámci Rakousko-Uherska, když to řeknu asi takhle. Takže ta střední Evropa. Takže střední Evropa, Alpy a to, co k tomu nějak jako přináleží, čili do Savojských Alp, Apeniny, k tomu ještě krásný pohoří, jako jsou Vogézy nebo Schwarzwald, což jsou nádherný místa a málo frekventovaný. Čili taková ta střední, dejme tomu jižní část Evropy, protože sever je placká, že jo? S tým asi bude súvisieť aj moja ďalšia otázka, ale ja už tú odpoveď asi tuším. To znamená, že tvoj najobľúbenejší typ motocyklov. Ono je to daný tým, na čem začneš a jakou máš náturu. A ja tým, že som odmala lyžoval, jezdil na kole a tak, tak som měl a mám rád jako adrenalin, tak som od začátku tíhnul spíš k tomuhle tomu typu motorek, čili cestovní enduro. Je to daný jednak náturou a jednak tím vlastně, co jsem si od toho sliboval. A na ty úzký horský silnice je samozřejmě lepší tohleto, než třeba nějaký cruiser. Spomenul si krátko to, že v 18 si rozbil svou prvou motorku a potom si dlho na ňu nesadol, takže jaká to byla motorka, na které si začínal? To byla Java 250 nebo ČZ 250, teďko nevím přesně, co to bylo po mým tátovi. Takže tu si zošrotoval a potom si mal pauzu? Úplně ne, to byl jako lehký pád. Já jsem s ní spadnul do potoka, když jsem se na ní učil jezdit. Jo, a potom jsem měl chvíli služební motorku, protože jsem pracoval u horské služby, takže tam to bylo jako důležitý. Ale potom, protože jsem změnil zaměstnání a musel jsem jít na vojnu a tak dál, tak prostě motorka jako skončila a byla opravdu 25 let dlouhá pauza, kdy mě motorky vlastně neříkali nic. Mě nechávali úplně v klidu. Čiže ani když jsi se pozrel na nějakou peknu na ulici, tak... Ne. Až potom, když jsem byl v Anglii asi 2 měsíce, tak tam jsem jako potom začal pokukovat. A zaujalo mě, že mladí chlapi jezdili v autech, ve sportácích, a starí chlapi jezdili na motorkách. A tam jsem jako o tom malinko začal uvažovat. A potom vlastně ten impuls takovej, proč si koupit motorku nebo proč se vrátit k motorce, byl můj dlouholetý kamarád Standa Berkovec, který měl pořad Svět v pohybu na frekvenci 1. A já jsem tam byl častým hostem, protože když mu vypadl nějaký host, který třeba nepřijel,
tak mě zavolal a já jsem přijel prostě dělat povídání do Světa v pohybu. A jednou jsme tam seděli asi v 11 večer a vedli jsme nějakou řeč, takovou, o který se tady nebudu jako rozšiřovat. Hej, pozdravuj aj děti. A on mi řekl, ty, tak si kup motorku. A já jsem na to nereagoval a do druhého dne se mě to rozleželo v hlavě. A říkám mu, Stando, dobrý nápad, ale já vůbec nevím jakou. Ty jsi mě do toho uvrtal, ty jsi nasadil toho brouka do hlavy, tak ty mi řekni, co si mám koupit. A je to na tobě, ty jsi za to zodpovědný. A protože jsem v té době spolupracoval s Hondou, dělal jsem pro ně marketing a znal jsem se s nima, no tak volba byla Honda 600 Hornet. Motorka naprosto ideální jako pro návrat v sedle. No a tak jsem zavolal do Hondy, řekl jsem, hele, chci si u vás koupit motorku, za 14 dnů jí máš v obchodě, tak a bylo prostě hotovo. Bylo rozhodnuto, začalo se jezdit. Čiže dal ti tvoj kamarád nápad alebo typ na motorku, ty si ju kúpil a bol si spokojný s tou volbou? No, byl, ale tam ešte, a to dávam ako k lepšímu tady a varuju pred toho každým, kto takhle chce začít. Ja som po tých 25 letech si neudelal ani hodinu kondiční jízdy. Ja som z motorky, ktorá měla nejakých 14 koní nebo kolik 17 java mohla mít, 25 let pauza a pak som sednul na motorku, ktorá měla skoro 100. A teď já jsem na ní sednul u toho obchodu a najednou jsem si řekl, pro boha, co já s ní budu vlastně dělat. Tak jsem jezdil první den, já jsem v té době bydlel v Praze, tak jsem jezdil po jižním městě, to je takový to jedno z největších sídlišť, sobota, lidu prázdno, prázdní ulice. A já jsem tam najezdil snad 120 kilometrů za ten den mezi těma panelákama, kdy jsem se učil rozjet, zastavit, zatočit, nezapomenout dát blinker, řadit a vlastně za ten jeden den se mě vrátilo všechno to, co jsem prostě v sobě měl před těma 25 lety. A když jsem si za 4 dny asi dojel pro SPZ-ku do toho showroomu v Hondy, tak na tom Hornetu bylo najeto 1400 kilometrů. Čili akorát na výměnu voleje. A takhle vlastně já jsem začínal. A potom si z toho Horneta? Na Hornetu jsem jezdil asi 2 roky a potom můj manžel mý sestřenice začal v Brně prodávat Ducati. V tom jsem měl trošku prsty taky, protože se vlastně o tom se mnou radil, jestli jako do toho má jít a tak. No a tak, když jsem v tom měl prsty, tak jsem si musel koupit Ducati. Takže jsem si koupil jednu z prvních multistrát, který k nám byly dovezený. A to byla taky jako takový zvláštní příběh. Mně bylo jasný, jako že chci jít touhletou cestou jako cestovní enduro. A tehdy byly jenom červený a stříbrný. Tak já jsem měl v počítači 2 fotky a pořád jsem to proklikával. Červená, stříbrná, nerozhodnost, absolutní schizofrenie. A nakonec jsem si koupil stříbrnou, protože jsem si říkal, to je lepší základ. A už za rok na to byla ta motorka přestříkaná do British Racing Green s bílejma kolama. A pak to dokonce na webu Ducati jako firmy bylo vyhlášené za jako nejkrásnější multistrádu. Wow. Takže jsem jezdil několik let na multistrádě a potom zase s tím Igorem Wolfem jsme řešili, jako co dál, aby to mělo nějaký progres, prostě to demoto, takže by dovážel triumfy. No a zase jsem v tom měl prsty, no a tak když teda ty triumfy, tak jsem prodal multistrádu a koupil jsem si tehdy úplně k nám prvního vlastně dovezenýho Tigra 1150. A na tom jsem jezdil od roku 2007 do roku 2014, kdy jsem ho z nějakých důvodů, prostě, který tady zase nebudu ventilovat, jsme v motorkářském pořadu, tak jsem ho musel prodat. A od té doby díky dobré vůli a přátelství lidí z dovozních firem, a protože snad o tom nepíšu úplný blbosti, tak jezdím vlastně na předváděcích motorkách. Takže vlastně tím prodejem toho Triumfa, Tigra, a následně vlastně ježděním na těch předváděcích motorkách by byla jako završený celý takovýto CVčko, jako co se týká motorek.
Tak a do tohto vlastne spadá práve tá informácia alebo tá aktivita, ktorú máš popri tom všetkom alebo ktorá je tam možno tá motivačná k tomu, aby si jazdil. A to je, že ty si naštartoval jeden projekt, ktorý prerastol do ďalšieho projektu. A to som spomínal na začiatku. Ty máš prejazdené najmä tie Alpy, najmä tú strednú Európu a začal si mapovať tieto cesty. Vieš nám predstaviť tento projekt, čo to vlastne je, ako sa dá k nemu dostať, alebo čo z toho majú aj bežní motorkári? Ono je to zase, když sa vrátim v čase zpátky, tak ja som od roku 1994 vydával Ski magazín. A mám rád prostě tuto publicistickou činnost a rád prostě sdílím informace, protože sám jsem ty informace jako v začátcích těžko scháněl. A takže to vlastně začalo tím, že jsem o cestách, které jsem organizoval pro svý přátele a který jsem absolvoval, tak jsem psal články do různých médií. A potom už toho bylo tolik toho materiálu, že jsem si říkal, jako tohleto by se dalo shrnout do nějaké knížky, která by poskytovala informace motorkářům, protože vlastně v době, kdy my jsme začínali jezdit, tak se jezdilo podle automap. Velká plachta. A nebo autoatlas jsme sebou vozili a teď jsme jako lovili, který silnice by mohly být zajímavý, který ne. A zvlášť jako pro lidi, kteří se nevyznají v mapách, který v tom neumějí číst. Já třeba mám výhodu, že jsem vyrost na horách, takže se dokážu jako v tomhle tom orientovat. Tak jsou odkázaný na hlavní silnice. Protože na takový ty bílý, tenoučký silnice, který se tam někde vinou, tak se vlastně bojejí. Protože tomu nevěřejí. A díky tomu, že my jsme jezdili třeba ve dvou, ve třech, což jako je ideální, protože není problém se někde otáčet, když zakufruješ. To není jako když jedeš s 15 lidma, tak otáčet 15 lidí na silnici, to je jako když otáčíš autobus. Jo? A to je prostě krize, že jo. A teďko přijdeš na to, že se někdy lidi otočit neumějí, takže prostě sranda. No a tak jsem někdy v roce 2008 jsem pojal myšlenku, že prostě to všechno napíšu, a protože u nás v té době ani v Čechách, ani na Slovensku vlastně nevycházeli žádný průvodci specializovaný pro motorkáře, tak jsem vydal knížku pod názvem Alpský motorkářský průvodce. Ta první, která vyšla v roce 2009, tak se prodala během 2 měsíců. Kompletně prostě celý náklad během 2 měsíců šel pryč. Já jsem denně, protože jsem to prodával sám, neměl jsem distributora, tak jsem denně nosil na poštu 2 banánové krabice naložené knížkama. Ale zase to byla radost a motivace. Byla to radost. Byla to motivace, takže vlastně hned snad půl roku na to, nebo rok na to, vyšla další knížka rozšířená. A takhle se to různě vyvíjelo, měnil se ten koncept, až vyšlo prostě 10 vydání. Čiže to, co máme dnes, je už naozaj 10. vydání. To je 10. vydání. A co bylo pro teba to nejtěžší při písání té knížky a naopak co nejlehčí? Každý jsme nějak potrefený. Já si nepamatuju telefonní čísla, nepamatuju si jména některých lidí, ale dokonale si pamatuju, kudy jsem jel. Já klidně po 10, 12, 15 letech se můžu někam vrátit a nepotřebuju se koukat do mapy. Čili pro mě bylo velice snadné to psát, protože když jsem to začal psát, tak se mě to odehrávalo jako film. Já jsem prostě ty cesty viděl před sebou. Čili i ten popis těch tras vlastně byl autentický. Bylo vidět, že to není psaný jako od psacího stolu, že to je skutečně projetý. A tím to bylo pro ty lidi zajímavé, protože potom třeba jsem měl takovou jako zpětnou vazbu, kdy mě ty lidi psali, ono to tam je přesně takový, jak jste to napsal. Kdo by to čekal, že? Kdo by to čekal. Takže já jsem potom přišel na to, že to vlastně nebudu psát tak obsáhle, protože tím, že to těm lidem takhle naservíruju, tak oni už vědí, do čeho jdou. Tak jsem to zestručnil, ale začal jsem tam prostě dávat jako jiný informace, ubytovací možnosti a tak dále. Jo. Čili to je prostě to je nekonečný příběh vlastně tohleto. Tak zdokonalování asi. Já jsem si aj samozřejmě prelistoval tu knížku, velmi pěkná už na pohled, už naozaj mám chuť někam jít rovno se pozrieť. Veľmi dobre sú tam tie vypichnuté informácie a je tam navyše QR kód, čo teda nie je úplne bežné. A ten QR kód súvisí s tvojim ďalším projektom, ktorý je taký spin-off, by som povedal, ano, to. No. Takže bavíme sa o čom presne.
Bavíme se o projektu mobilní aplikace MotoQuest a ten vznikl ne díky mně, ale díky jednomu kamarádovi, který se stal kamarádem vlastně při tom. Na základě předposlední knížky, která vyšla v roce 2017, se mě ozval naprosto dokonalý programátor Marek Štrop, jestli bych nechtěl vlastně to, co bylo v těch knížkách, udělat v digitální podobě. Což pro mě byla trošku španělská vesnice. A navíc já jsem měl s ajťákama docela špatné zkušenosti, protože je to jeden z nejméně spolehlivých živočišných druhů. A tak jsme na tom začali pracovat, sedli jsme si. On vlastně to celý naprogramoval, čili tady já jenom píšu obsah a jinak celá ta technologie je jeho práce. Můžu říct, že dneska je to, a to není sebechvála teďko, protože mám srovnání s jinýma, dělám si rešerže, že nic dokonalejšího než MotoQuest dneska není, protože to není jenom průvodce, funguje to jako plnohodnotná navigace. Dají se tam ty trasy, které tam jsou, kterých je tam dneska přes 500 v 15 státech, je tam asi 14,5 tisíce kilometrů prostě tras, tak si ten, kdo se s tím naučí pracovat, si je může spojovat do vlastních tras, v tom jde naplánovat celou dovolenou. Když si to pořídí víc lidí, třeba motorkářská parta nějaká, tak když jeden z nich vytvoří ten plán cesty, tak to nazdílí ostatním. Čili oni vlastně prostřednictvím MotoQuestu jsou schopni i komunikovat mezi sebou. Takže a kolko asi motorkárov to využívá na také pravidelnější báze? Já nevím. Opravdu nevím. Nevím, kolik se toho prodalo. Bohužel to, co se děje poslední dva roky, tak nám do toho tak trošku hodilo vidle. Protože když lidi nevědí, jestli budou moci jezdit z jednoho okresu do druhého, tak nebudou v vozovkách vyhazovat peníze za něco, co by je mělo províst Pyrenejema třeba. Jo, proč nevědí, jestli se tam dostanou. Že? Ty si sice napísal celého toho sprievodcu strednou Evropou, alebo teda Alpami, ale povedz mi ty také tvoje najobľúbenejšie trasy, ktorými ty jazdíš, alebo ktoré by si tak vypichol z tej knihy špeciálne, ktoré by to boli? To by sme tady mohli sedieť niekoľk dnů, že? Kdyby sme sa měli baviť jako o všech krásných místech, protože ja mám samozrejme, když to vemu, v první řadě řeknu třeba místa, kam se já rád vracím. Protože si myslím, že tam je opravdu krásně. Tak když to vememe odsud, že sedíme v západním Slovensku, nejblíž celá oblast třeba Štýrska je krásná. Je to oblast, kam bych vzal klidně někoho, kdo se teprve učí jezdit na motorce. Protože to jsou takový mírný kopce, příjemný, krásný údolí, nádherný řeky tam tečou, podle kterých vedou silnice. Jsou tam krásný místa, jako je třeba Tajchalm. To je opravdu jedno z nejkrásnějších míst ve Štýrsku, kam vedou ze tří stran nádherný silnice, čili tam se dá jezdit prostě celý den jenom kolem toho. A ten Tajchalm je taková náhorní planina, kde je krásný jezero. Je to historická oblast, protože tam bylo osídlení už někde ve 13. století nebo kdy. Kdy tam byli první tam byli pastevci, čili Tajchalm. Potom určitě většina motorkářů zná motorkářskou hospodu Kalte Kuchl, která je kousek od Mariazell. Celá oblast okolo Mariazell, že jo, to je nádhera. Potom jedna z nejkrásnějších silnic, když se posuneme kousek dál do Korután, tak je Nockalmstrasse. Je to sice placená silnice, ale potkal jsem tam lidi z Čech, kteří tam jedou a stráví tam celý den. A těch, tuším, že to je, teď ať mě někdo nebere za slovo, asi 37 kilometrů zatáček, tak to celý den jezdí tam a zpátky, takhle prostě jezdí za jedno mítný. Jsou tam, myslím, dvě restaurace na té trase, čili každou chvíli se jako někde zastavějí. A tam prostě stráví celý den klidně. Je tam v Rakousku je celá řada nádherných průsmyků, který se dají taky jezdit tam zpátky. A já třeba, když jezdím sám, nebo jsem jezdil sám, což mělo tu výhodu, že jsem nemusel brát na nikoho ohled, takže když se mě nějaký úsek líbil,
Tak jsem si ho klidně dal třeba několikrát a potom jsem jel teprve dál. Jo, nebo jsem někam odbočil na nějakou lesní silnici a ty byly vůbec nejkrásnější a to nedokážu popsat, protože mě třeba jednou se jeden známý ptal, hele, ty jsi mě říkal o jedné silnici, kam si jel a já jsem nebyl schopný to na té mapě potom najít. Protože to byl prostě momentální nápad, kdy já jsem jel po nějaký silnici v Korutanech a teďko mě tak jako podvědomě zaujala šipka doprava k nějaký restauraci a jenom to, jak byla udělaná, tak mě zaujalo. Odbočil jsem tam, vjedu do lesa, tam byla budka, takový celník Ruso tam seděl a dal mi konzumačku z hospody, prostě konzumační lístek, prázdnej. To si vem, až se budeš vracet, dáš mi ho zpátky. A já jsem vyjel po uzonký asfaltce, nádherný, prostě do místa, kde byl výhled úplně fantastický, prostě na hory. Dal jsem si tam kafe, štrůdl, oni mě to napsali do toho konzumačního lístku, že ho zaplatil jsem a jel jsem dolů. No a tam ten celník Ruso po mně prostě ten lístek chtěl, tak jsem mu ho dal a ptal jsem se ho jako proč. No kdybych si tam nedal to kafe a ten štrůdl, tak bych zaplatil 5 € mýto, protože to byla soukromá silnice. Kdybych je vyjel jenom tam a zpátky, stálo mě to 5 €. Když jsem si tam dal to kafe a štrůdl, stálo mě to, myslím, zhruba stejně. Ale za štrůdlom. Ale ten výjezd nahoru a zpátky mě nic nestál. Tak, tak. Jo, čili tam je spousta takovýchhle prostě míst, který stojí za to projet. A tam by člověk mohl jezdit jako měsíce a měsíce. A ty jako zkušený motorkár ještě stále dokážeš ocenit aj ty priesmyky, které jsou už naozaj také sprofanované? Velmi dobré víme právě to Rakousko, Taliansko. Je to něco, co ještě by si odporučal dnes jazdit tým motorkárom? Já jsem samozřejmě, že není to samozřejmost, ale musel jsem to projet několikrát Grossglockner, jeden z nejnudnějších průsmyků. Podle mě jako motorkářský nuda. Na Grossglockneru je nejkrásnější posezení na Edelweiss špice nahoře, že tam jedeš po takových po té dlažbě, takový kočičí hlavy tam jsou, takže za mokra nic moc. A já jsem tam jel vždycky za mokra. A tam je krásný vjet, dát si tam kafe, štrůdl mit sáne, že? Prostě to je strašná dobrota. A tam sedět hodinu a kochat se krajinou. Ale jinak Grossglockner nic. Čiže dá se povedat, že aj v té tvojej knižce najdu určitě lepší priesmyky. Krásnější, určitě. V Itálii nejprofláknutější Passo Stelvio. Klasika. Nádherná věc, ale dneska už je to spoplatněné asi 18 €. A já bych si jako rozmyslel, jestli to za to dát, když já už jsem tam byl asi 5x nebo 6x, jo, mám to projetý z obou stran. Takže mě to tam netáhne. A nebo jestli strávit týden v Dolomitech, kde je nejlepší, můžu doporučit ideální místo na týdenní dovolenou Cavalese, protože tam odsud můžeš jet do 6 různých směrů. Čili je to vlastně centrum, odkud jedeš do Val di Fiemme, dolů do Val di Cembra, nahoru na Passo Lavaze, Passo Mangen. Jo, máš tam prostě x možností, čili když tam strávíš týden, tak ani jeden den nebudeš z toho Cavalese vyjíždět jednou a tou samou cestou. Vždycky pojedeš jinudy a vrátíš se jinou stranou. Ale stále do toho jistého štartovacího bodu. Stále do toho jednoho místa, kde, když se domluví parta motorkářů s manželkama, ty manželky nechtějí každý jeden sedět na motorce. O, to je nějaká novinka. Já mám zkušenosti takovýhle, že během toho týdne chtějí aspoň třeba jeden den pauzu. Ano. Tak si tam můžou jít zaplavat, můžou se jít podívat do obchodů, kavárny, krásný okolí, prostě všechno, můžou si lanovkou vjet nahoru na Alpe Cermis třeba, jo, jenom si udělat prostě babský den a ty chlapi se tam můžou vylítat úplně do zblbnutí po těch okolních silnicích. Takže to Cavalese je ideální v tom, že ty dámy prostě můžou si vymyslet třeba i vlastní program a nemusí tak, jako když se jezdí takový ty putovní tábory, že jo, jeden den spím tady, druhý den jedu dál a takhle, kdy oni
každý den prostě na tu motorku musí sednout a těch x hodin na ní odsedět, což jako pro spolujezdce není úplně příjemný kolikrát. Ten řidič se baví, že jo? Ale ta spolujezdkyně se dost často nudí, když se nemá na co dívat. Jako když je třeba špatný počasí. Jo, čili na takovouhle jako rodinou dovolenou s přátelema je ideální takovýhle místo. A tam odsud vlastně projezdím všechny ty nejkrásnější místa té severní Itálie, protože to nejsou jenom Dolomity. Dolomity jsou ve skutečnosti poměrně malá oblast okolo Marmolády, okolo vlastně Selarondy, že jo, tam to jsou Dolomity, ale dál už sice se tomu říká Dolomity, ale už to Dolomity nejsou. Ty si spomínal aj takú vec, že ty najradšej jazdíš sám, taký solo jazdec, ale odporúčal by si zrovna takéto oblasti v Dolomitoch aj väčšej skupine motorkárov? Určite. Protože ja som i organizoval ako väčší skupiny lidí. Měli sme několik let, sme jezdili na dovolený s takou partou z Brna, právě která se jako vytvořila okolo té firmy D-Moto, která prodávala Ducati, takže to bylo takový jako docela monomotorkářský, monotypový, protože většina z nás jezdila na Ducati, anebo potom na těch Triumfech. A to mělo tu výhodu, že se to mohlo rozdělit. Jo? My jsme třeba jednou byli na dovolený v Burgundsku, tam jsme měli pronajatý celý dům, kde nás bylo asi 14. A to už je docela jako nepříjemný. Ve 14 jezdit už je moc. To už je gang. Ideální je třeba tak jako do 8. To se dá uhlídat. A tak se to rozdělilo a jedna parta jela na jednu stranu, druhá parta jela na druhou stranu, pak si vyměnili dojmy večer jako u ohně a tak a pak se to zase jako promíchalo. Čili dá se to, ale je to poměrně komplikovaný na organizaci. A já, protože jsem většinou ty výlety vodil, jezdil jsem jako první, tak to pro mě bylo hrozně vyčerpávající. To jako není žádná sranda, protože vlastně za všechny ty lidi máš zodpovědnost. Musíš vymyslet tu trasu dobře, aby byla zajímavá pro všechny, pokud možno, a aby byla technicky a na vzdálenost přijatelná pro ten nejslabší článek, pro toho nejslabšího jezdce, který tam je. A zároveň se nesměli nudit ty nejzkušenější. Ano. Tak. Jo, čili udávat tempo, že jo, aby, protože pak těch polovička nadává, že jedeš pomalu, druhá polovička nadává, že jedeš rychle. Jo, takže to musíš jako všechno sladit. Neustále se musíš dívat do zrcátek, protože je musíš hlídat za sebou, aby se ti někdo nestratil. A to je tak vyčerpávající psychicky, že já jsem to dělal často tak, že jsem se třeba vrátil po týdnu domů, dal jsem si pár dnů pauzu a musel jsem jít na několik dnů sám, abych se srovnal, jako abych si srovnal v hlavě všechno. Aby si to konečně užil. Abych si to užil a já jsem to měl, jsem to vždycky přirovnával, já jsem kdysi jako mladý kluk učil v lyžařské škole. A když učíš celý den malý děti lyžovat, tak se vlastně sám sebe odnaučuješ lyžovat. Takže my vždycky, když jsme si odučili ty lekce, tak jsme si museli jít sami zajezdit, aby jsme se zpátky vlastně vrátili jako do té fazony, kterou potřebuješ mít. A na té motorce je to úplně stejně, akorát, že to není o technice jízdy, ale je to o psychice. Že si musíš prostě to všechno zase jako porovnat zpátky. A tento rok, kdy teda situace dovolí, co máš v pláně, jaké cesty? Tento rok nemám v plánu žádnou cestu jako do zahraničí. Já už jsem několik let prostě nikam nevyjel takhle. Takže pokud to dopadne, motorky na to mít budu, tak o prázdninách s mojí nejmladší dcerou, která se mnou ráda jezdí, a v loni nám to nedopadlo, protože jsem měl havárku nezaviněnou a místo na motorce jsem jezdil na invalidním vozíku. Až také zletovalo. Já jsem měl zlomený obě nohy na třikrát a ještě levý zápěstí. A nebojíš se odstedy sadnout na motorku? Kdybych k tomu takhle přistupoval, tak už jsem nemohl třeba lyžovat, protože jsem si kdysi rozlámal koleno na lyžích. Takže tento rok iba Takže Česko, tento, Slovensko? Tento rok Česko, Čechy teda, já nemám rád název Česko, Čechy a Slovensko. A Slovensko s mým kamarádem, který má tady kousek odsaď chalupu, a to právě doufám, že se mě splní to, co se v loni nesplnilo, protože mám
v polovině srpna mám Goldwinga na týden, takže na tom Goldwingu vyvezu tu svoji nejmladší dceru na takovýhle výlet, snad pravděpodobně po Slovensku, protože na tom Goldwingu, když jezdil jsi na Goldwingu? Ne, toto ještě šestválcový Goldwing, ještě ne. Goldwing je krásná motorka, ale já když na ní jedu sám a vidím se třeba ve výloze, tak si připadám jako, že řídím takovou tu pasažerskou limuzínu. Prostě jeden člověk na Goldwingu vypadá blbě. To je tam jak pěst na oko. Na tom Goldwingu musí jet dva. Hej. A ideálně, když tam sedí ta slečna nebo dáma, a tak jako ty lokty má opřený o ty područky. Presně. A hoví si tam a poslouchá tu muziku. A prostě snobárna taková. Tak to je můj plán jako letošní o prázdninách, jako na výlet. Jo. Úplně jsem si to vedel představit teraz. Naozaj Goldwing. Uvidíme, my aj pravdepodobne na motocykel budeme mať test, tak dúfam, že sa to podarí. Prostý a krásný tak, počasí. A když budú na Slovensku, tak třeba môžeme niečo natočiť o veľmi Slovensku, rád. Zážitky. Veľmi rád by som si tvoje skúsenosti vypočul s touto motorkou, tak možno sa to podarí. Ja ešte, jestli môžu, jako jedno takové doporučení, že tady je vlastne fenomén Rakousko a Itálie. Ano. U väčšiny motorkářů. A nebo Savojský Alpy. Já bych doporučil všem, aby se podívali do německého Schwarzwaldu a do Vosges, což je sousední pohoří ve Francii, v Alsasku. Tam je to navíc jako dva v jednom, že v Alsasku jsou úžasný vína. Rikevir, vinařské město. A já, když jsem byl poprvé ve Vosgesách, tak jsem si připadal, že jsem v Krkonoších. To je totiž morfologicky prakticky stejný pohoří, výškově asi tak stejný, a tam vede přes celý Vogézy z jihu na sever nebo ze severu na jih, to je jedno, vede hřebenová silnice. Je to národní park. A já, když jsem tam jel, tak jsem si říkal, proč pro Boha z Harachova po hřebenu Krkonoš nemůže vést takováhle silnice až na Sněžku a třeba dolů do Polska nebo na českou stranu, klidně spoplatněná, aby z toho Krkonošský národní park něco měl. Nikomu to nevadí, nikdo té přírodě neubližuje. A když jsem sjel do těch údolí, tak jsem si připadal, že jsem v Sudetech. Je to strašně podobný jako česká krajina. A je tam velice příjemně. A já, jeden můj kamarád, když jsem mu říkal, že jedu do Vosges, tak on říkal, hele, ty prostě furt vyzdvihuješ Alpy, až poznáš Vogézy a Schwarzwald, tak už se ti do Alp nebude chtět zpátky. Protože je to lepší. A je to tak. Je na tom hodně pravdy. No a na záver jsme si připravili aj také malé prekvapenie pre vás, ak pozeráte toto video. Samozřejmě od Petra tu mám tri kopie jeho krásnej knižky Horia zátačky, teda sprievodca Alpami. Ešte sú úplne také novúčičké, zabalené v alobale. Takže pre troch z vás tu máme pripravenú cenu. A čo musíte pre to spraviť? Ľavou rukou sa poškrabať za pravým uchom a napísať nám dolu do diskusie, ktorá je vaša najobľúbenejšia cesta práve v Alpách, alebo teda v tej strednej Európe. A troch z vás Petr osobne vyberie a tomu zašleme tieto knižky krásne. Takže píšte dolu pod video. Tebe v každom prípade ďakujem za návštevu, že si nás poctil návštevou, teda že si prišiel aj ty, aj z motorku a hlavne takú dlhú cestu, že si absolvoval sem. Ja pevne dúfam, že my sa nevidíme naposledy, že ďalšia debata v tomto štúdiu bude o niektorých cestách alebo teda aj konkrétnej mašine a tvojich skúsenostiach s nimi. No a pre vás ostatných, ak ešte nie ste odberateľ kanálu Motocykel.sk na YouTube, tak prosím kliknite na odoberať. Prípadne fotky aj z tejto cesty my dáme aj na Instagram Motocykel.sk, takže tam ich nájdete. No a tešíme sa aj na tie príspevky pod týmto videom. Takže ďakujem veľmi pekne za účasť a ahojte. Já děkuji Petrovi za pozvání a určitě se s váma zase rád uvidím.